Nikdy jsme nevydali žádný speciál typu hej, 1000 odběratelů, takže přátelé, tady je, hej, 1000 odběratelů, nebo jak jsou ty zvuky. No nic, ty tam editovat asi nebudu, takže přátelé, máme 1000 odběratelů a já vám extrémně děkuju za to, že jste mi pomohli dosáhnout tohoto cíle, tohoto milníku. Ale paradoxně teda musím říct, že ve chvíli, kdy jsme ho dosáhli, to byla totiž jedna z posledních věcí, co jsem chtěl vlastně ještě udělat předtím, než bych úplně skončil s jakýmkoliv content creationem. A ve chvíli, kdy jsme to hitli, tak skutečně jsem dostal takovej ten jako pocit, hele, a je to tady, to je víc už nedosáhnu, jo. Tohle mi trvalo 6 let, víc už asi tady nebude. Takže paradoxně to byla extrémně radostná chvíle, ale zároveň taková trošku depresivní s tím, že vlastně nevím, jestli chci pokračovat. Akorát s tím, že když jsem šel znovu vlastně do toho, že jsem začal zase streamovat poctivě, vydávat videa, tak jsem si dal půl roku. Tak jsem si řekl, hele, tak počkej, tak dal si limit půl roku, pojďme toho půl roku zkusit dodělat. Dal jsem si velmi malé cíle, co bych chtěl na Twitchi a YouTube vlastně zvládnout během tohohle půl roku. Pokud mě neznáte, nevíte, jste tady nový, já jsem se vrátil z pracovního poměru poměrně zežmuchlalý, takže řešíme invalidní důchod, dostal jsem na to rok, abych si vyřešil zdravotní problémy a invalidní důchod, takže já jsem si dal půl roku toho budu věnovat zároveň teda YouTube a Twitchi. Pokud dostaneme invalidní důchod, tak tomu možná budu zase streamovat tak jako dřív a tentokrát bychom to finančně dali dohromady. Problém je, že my jsme byli rok a půl pryč vlastně ze scény, lidi si mezi tím našli své nové oblíbené streamery, své nové oblíbené content creatory a návrat hold už se úplně nekoná. Což já jsem s tím absolutně v pohodě, já jako vím, jak to na Twitchi chodí, že jo, už tady nejsem úplně nejkratší dobu, takže vím, že jakýkoliv výpadek může znamenat prostě finish a je to tak. Takže potom, co vlastně jsme nějakou chvíli streamovali, já jsem zjistil, že ten stream se nikam nehýbe, tak vlastně byl takový jako druhý pokus vrátit se trošku víc na YouTube. Na YouTube jsme nejdřív vlastně zkoušeli takové jakože zajímavosti, jakože jsem chtěl vědět, jestli když uděláme nějaký jiný druh contentu, jestli to třeba nebude trošku bližší lidem a evidentně už jsme vydali tolik videí, že tady musím scrollovat maličko víc, než bych čekal. A to byly vlastně videa, kde jsme se seznamovali s různými vlastně survivaly. A takže to bylo takový jako, že hej, hodím do toho docela dost času, budou to kratší videa, možná to bude koncept, který bude stravitelnější než dlouhé série, ale nikam to nevedlo, vlastně první byl Miss Survival, z nějakého důvodu Miss Survival prostě jede, jo. Jako, prostě ta hra je tak strašně zabugovaná a stejně je úplně neskutečně, já to nechápu. A nicméně, bohužel to se teda nepovedlo, takže jsem se víc fokusoval na streamy a pak jsem si říkal, hele, tak zkusíme se hold vrátit k těm dalším sériím a budeme méně streamovat a budeme vydávat každý den video. No, teda každý všední den, ne úplně každý den. Chtěl jsem vydávat 4 až 5, nakonec jsme vydávali 5 až 6 videí týdně, ale světe divce, půl roku uplynulo jako voda, neskutečně. Chtěl jsem vyzkoušet ještě víc věcí, chtěl jsem vyzkoušet dělat nějaký shorty, k tomu jsem se nikdy nedostal a bohužel teda půl roku už je fuč a já jsem si tady toho půl roku stanovil z jasného důvodu, protože v průběhu toho, co vlastně já jsem se chtěl živit content creationem, mě to začalo až moc bavit. Takže jako skončit s tím je pro mě strašně těžký a nechce se mi spíš do toho konce, nechce se mi to opouštět, protože jsem se v tom absolutně našel. Doslova se vlastně v první fázi našeho streamování 4letého ze mě stal na nějakou dobu workoholik, bylo to až nepříjemné pro mé okolí obzvlášť. Takže ano, streamování a YouTube musím říct, extrémně jsem se v tom našel, věděl jsem, že nebudu chtít skončit a proto jsem si stanovil jasnou lhůtu, hele, aspoň musíš tam vidět drobný progres, aby si věděl, že to má cenu, že se s tím někam jako dostaneš, že ten čas, který tomu věnujeme, prostě někam míří. Bohužel na Twitchi se to teda nestalo a teď už po půlroční lhůtě můžu říct, že na YouTube taky ne. Ten cíl na Twitchi už ani nevím, jaký byl, ten ani nemá cenu zmiňovat. Na YouTube jsem chtěl vlastně 3000 zhlédnutí za toho půl roku navíc. My jsme totiž, když jsem nedělal videa, tak jsme byli na nějakých 1500, postupně to klesalo na 1200, když jsem zrovna začal vydávat zase videa, myslím, ale takže můžete vidět, že ten stretch, jako chceš vlastně dvakrát tolik videí, nebo pardon, dvakrát tolik zhlédnutí ve chvíli, kdy vydáváš videa, než když nevydáváš, vlastně se zdálo jako velmi
příjemný, takový vlastně minimální limit. Vy můžete teď říct, ale teď jako to krásně roste už jenom 500, ne? Ale to byl takové jako minimum, jo? Jako, kdyby to bylo ideální, tak jsme teď třeba na 5000. A i když já bych teď jako mohl vydat Subnautiku 2 a mohli bychom ty zhlédnutí uměle naskládat, tam by to pravděpodobně vyrostlo klidně na 4000. Ale to nebyla poenta toho pokusu, takže přátelé, toto je skutečně konec Elkana jako content creatora. Na rozdíl od toho shortu, který jsme vydali jako poslední, kde to bylo full time, toto je opravdu konec Elkana jako content creatora. Hrozně nerad bych to ukončil s tím, že bychom tady měli rozdělané věci, to mě strašně triggeruje, takže dokončíme, když půjdu zpátky, dokončíme sérii Aqualis, a dokončíme No Many. No Many se můžou točit do nekonečna, takže my to dotočíme do nějaké jako fáze, kdy uděláme hlavní příběhovou linku nebo něco podobného. A pak tady máme ještě Nightingale, ten teda dotáčet nebudeme, protože ten evidentně prostě ten se vůbec neuchytil. Přitom přátelé, pokud máte rádi survivaly a fantasy, můžu zcela doporučit, teda je to zabagovaný, jo, ale ta hra je fakt dobrá. Ovšem přátelé, teda, abych se vrátil k tomu hlavnímu tématu, chtěl bych vám všem poděkovat. Přestože jsme nakonec neuspěli, byla to neskutečná cesta. Zažil jsem si své nejlepší časy, doslova jsem byl nejšťastnější v životě ve chvíli, kdy jsme byli ve svém píku. Byl to zároveň nejstresovější, vrátili se mi deprese, řešili jsme různý záležitosti v komunitě, protože když máte tu menší komunitu, ježiš, tamhle je lhář, tamhle je manipulátor, tamhle se někdo snaží na vás přiživit, bylo to neskutečný, ale musím říct, že zároveň to bylo absolutně skvělý. Zažili jsme to, co mnoho lidí, co vlastně, když se do toho vrhnou, nezažijí a já jsem vám extrémně vděčný za to, že jste byli součástí téhle cesty. Extrémní díky taky patří všem Ko-fi členům a všem, co stále podpořují na Twitchi a Kiku. Děkuji vám, jste neskuteční, bez vás bych vlastně se po tom, co jsem se vrátil z práce domů a začal řešit zdravotní problémy, nejspíš ani do Twitche nedostal zpátky. Takže vám absolutně extrémní díky, ale samozřejmě absolutně šílený díky i lidem, jako je Mamut, Venca, Lord Fanger, který nám prostě daroval 4090, Smrtka, kteří podpořovali tak extrémními částkami, že jsme jednu dobu málem byli opravdu v tom, že jsme mohli jet full time. Nemám, jak vidíte, nemám tady žádný skript, jo, nemám tady nic, podle čeho bych jel, takže nebudu jmenovat úplně všechny Nirik, ale no, nebudeme jmenovat všechny. Zkrátka, fakt extrémní díky. Měl jsem za tady tu dobu, co streamujeme a děláme YouTube, neskuteční podporovatelé a nezasloužil jsem si to. A extrémně vám děkuju. Bylo to absolutně skvělý. Taky bych teda chtěl zmínit, jako říkám, konec Elkana jako content creatora. Život už mě poučil, stejně asi jako Guzmiho. Jak říkám, baví mě to až nezdravě moc. Takže je tu drobná pravděpodobnost, že se můžeme někdy v budoucnu vrátit, kdy vám neřeknu úplně logicky, ale pravděpodobně to bude spojený s tím zdravím, protože moje zdraví se bude jenom zhoršovat, nemám žádné věci, které by šly vyloženě zastavit, řekněme, takže je dost pravděpodobné, že se dostaneme na důchod 2 někdy v budoucnu a v tu chvíli pravděpodobně se přesunu domů a budu pracovat z domu. Takže pravděpodobně to bude chvíle, kdy si řeknu, hej, pojďme se třeba vrátit tvořit, že jo? Pokud už tou dobou nebudu dělat něco jako vyloženě jinýho, co by mě bavilo, a tak je dost pravděpodobné, že touhle dobou bych se vrátil a to pak uvidíme, jaká bude scéna. Samozřejmě, jakože dělat YouTube a Twitch není tak těžký, jo, upřímně máte tady spoustu variant, jak v dnešní době růst. Herní videa tohodle zastaralého typu už nejsou úplně ony, proto vlastně mě tady nevidíte jako brečet, nejsem úplně salty, já jsem věděl, do čeho jdu, já jsem to chtěl prostě vyzkoušet, protože tohle je něco, co mě baví a vlastně cílem, vždycky bylo cílem dělat něco, co mě baví, že jo, vydělávat něčím, co mě baví, abych nestrácel život tím, že budu celý čas pracovat na něčem, co mě nebaví a žít jenom o víkendech. Tahle představa mě absolutně ubíjí, ničí, takže přestože bychom mohli začít dělat reakce, mohli bychom začít dělat bizár, což by se asi nepovedlo, protože jak všichni říkají, já bizáru úplně nerozumím a je to pravda,
Snažím se neodsuzovat, vím, že Bizarre je skvělá věc na content creation, protože hodně lidí to prostě konzumuje. Snažím se neodsuzovat, zatím mi to úplně nejde, ale hej, vy byste mě zase odsoudili za moje uchylky, takže to beru tak a vím, že prostě každý jsme nějaký Bizarre, přátelé, pořád jede, takže pokud chcete růst, Bizarre je rozhodně jedna z variant. A pokud děláte content creation tak dlouho jako já, tak těch variant vidíte poměrně dost, vidíte vlastně, že líst do zadele content creatorům docela jako těm větším funguje, velmi dobře funguje. A spolupráce, teď na Twitchi rozjeli se ve velkým takový ty, hej, pojďme hrát spolu, pojďme streamovat spolu a tam je vlastně společný číslo, to funguje extrémně dobře. Já jsem extrémní introvert a do ničeho takového mě bohužel nedostanete. Bohužel, já bych jako chtěl, aby mě tady ty věci lákaly a že ho bavilo, protože to by znamenalo, že se tím budu moc živit nejspíš nadále, ale není to vůbec šálek mého čaje, teď už vlastně zjišťujeme, že to možná není ještě vůbec introverce, že to je součástí těch zdravotních problémů v podstatě, ale to se nedá svítit. Tedy já bych se vrátil k tomu hlavnímu. YouTube pořád dělat v dnešní době můžete, Twitch pořád dělat v dnešní době můžete. Otázka je, jestli to prostě skloubíte s něčím, co vás skutečně baví. Protože ve chvíli, kdy budete dělat něco, co vás nebaví, tak se můžete vrátit do práce. A budete mít stabilnější, že jo, místo dost pravděpodobně a budete nejspíš i lépe zaplacení a budete mít spoustu výhod, který vám YouTube nedá, jako dovolená. A podobně, že jo. První dovolená, když jsem dělal Twitch, přišla po kolika? Po 3 letech, protože jsem věděl, že když na týden zmizím, tak prostě nám to spadne. Jo, to je neskutečný. Takže jo, rozhodně, pokud už byste měli dělat něco, co vás nebaví, spíš doporučuju tu práci. No a teď jako byste se mohli zeptat, ale ty si dostal rok, ne? Tak proč tomu nedáš ten rok? No, protože jsem zkrátka chtěl vědět, jak to vlastně poputuje a ten další půl rok, když tak věnovat něčemu jinému. Pokud se ptáte, co je to něco jiného, tak momentálně je to převážně učení se v Unreal Engineu. To jsem vlastně se učil už v průběhu toho, co jsem chodil do zaměstnání, protože jsem tam měl prostor, já totiž jsem největší lenoch na světě a chci dělat, pokud zaměstnání za minimální mzdu, tak aspoň tam, kde si můžu dělat svoje. Takže jsem se při něm učil Unreal, ale nešlo to dost dobře, přátelé. Takže tady mám už jako takový velmi malý projekt, na kterým pracuju, mám pocit měsíc touhle dobou, kdy už můžeme sbírat nějaké předměty, zvuky jsou úplně jenom divné, na to se nedívejte, můžeme craftit. Zrovna včera jsem tady dodělal staga, který nám tady pochoduje. A když nás uvidí, tak začne úplně divně utíkat, nevím, jestli to někdy budu schopen spravit. A vzhledem k tomu, že kurz tam dal jenom tohle, takže budu teď muset s AIčkem dořešit, ať běží od nás, protože on teď běží dobře, ale má chvíli, kdy se prostě začne blížit k nám a neutíká od nás. Takže tady to celý jako budu, muset upravovat, to je jedno, jo, ale máme tady nějaký základní vlastně výrobu, to budu muset taky celý změnit, protože to vypadá úplně strašně. No a učím se Unreal Engine, toto je projekt za měsíc, takže jako můžete si všimnout, že to nejde úplně nejlíp, ale můžeme si tady pokázat strom, což je vlastně fajn. A tak bych jako chtěl vědět, co se stane, když tomuhle projektu vlastně budeme věnovat teď víc času, díky tomu, že odpadne YouTube, díky tomu, že Twitch neodpadne, by the way. Twitch zůstává. Teď pokud se na to dívají lidi z Twitche, jednou týdně se na Twitchi stále uvidíme, jednou týdně každou neděli, pokud budete chtít, tak se tam spolu sejdeme, což vzhledem k tomu, že dual streamujeme, tak se vlastně uvidíme i tady. Je to taková forma, zaprvé pořád jsou tady lidi, co mě podpořují, pořád vám ještě jednou extrémní díky, takže aspoň jednou týdně se tady spolu uvidíme, což znamená, že se uvidíme i tady díky dual streamu, pokud budete chtít každou neděli. A pořád tam zůstane možnost za duše zařídit další stream, takže se možná uvidíme občas někdy častěji. To z toho důvodu, že bych vážně chtěl využít toho dalšího půl roku. Záleží, jak samozřejmě dlouho zůstaneme doma a na to, aby si mohli vybrat odměnu ti, co podpořovali, anebo ještě podpořují. No a buď to budeme vlastně dělat do takového nějakého odeznění, kdy prostě postupně pomalu zase všichni odejdou, jak už budou vědět, že vlastně už nikam nesměřujeme, že jo? To je prostě takový nezvratný osud, řekněme. A takže tou dobou se buď rozloučíme, anebo se rozloučíme dost pravděpodobně vlastně ve chvíli, kdy nastoupím do práce. Ale teď bych teda chtěl půl roku věnovat spíš tvorbě, pokud to bude něco, co budu schopen dělat. Musím říct, že je to za mě absolutně neskutečně náročný a těžký a nejspíš vydat hru pořád tvrdím, že je u mě menší než procentní pravděpodobnost, takže, ale i to je bohužel teď větší pravděpodobnost, než vlastně začít se živit content creationem. Ještě mám v plánu jeden content
creating, řekněme, během tohohle půl roku, nevím, jestli se k tomu dostanu nebo ne, ale nebylo by to na tomhle kanálu, protože je tohle vlastně konec opravdu Elkana jako content creatora. Bylo by to na jiným, nevím úplně, jestli bych to dokázal udělat anglicky, ale chtěl bych vlastně využít to, co jsem se o YouTube naučil a rozhodně ještě něco bych velice rád vyzkoušel. Ale o tom, přátelé, se pravděpodobně nikdy nedozvíte. To bude pravděpodobně další takový jako můj neúspěch, další čárečka v něčem, co jsem prostě vyzkoušel, ale ještě je tu rozhodně pár věcí, co bych chtěl vyzkoušet, ale jak říkám, to už nebude na tomhle kanále, to už se k nikomu pravděpodobně nedostane. Přátelé, toto je tedy ode mě pro teď vše, mám pocit, že jsem probral s vámi všechno, co jsem s vámi probrat chtěl. Nejvíc mě teda mrzí, pokud jste tady absolutně noví a já tady z ničeho nic končím, ale zároveň jsem si říkal, že vždycky, až budu vědět, že fakt jako končím, tak bych strašně rád, víš co, neutnul to uprostřed nějakého videa a už nikdy nic nevyšlo, jak to tak nějak bývá zvykem. A chtěl jsem prostě, aby to mělo nějaké uzavření, chtěl jsem, aby tady bylo nějaké rozloučení, takže extrémní díky ještě jednou za ten milník, za těch 1000 odběratelů na YouTube. Je to neskutečný, jsem strašně rád. Děkuji všem, kteří se mé cesty až doteď prostě spolu se mnou účastnili. Naprosto skvělý zážitek. A pro teď mějte se krásně. Ahoj, ahoj, ahoj.